Dobrý večer. Moje jméno je Jan Polouček, jsem provozní ředitel Postbellum a rád bych vás jménem této organizace, která pořádá udílení cen paměti národa, srdečně přivítal na tomto setkání kolegia paměti národa. Vítám především laureáty letošní i minulých let. Vítám všechny vážené pamětníky, vítám všechny hosty, dámy a pánové. Dnešní večer je něčím výjimečný, a to především proto, že nějakou dobu jsme se tady sejít nemohli. Minulý rok setkání kolegia kvůli covidové situaci muselo být zrušeno. Letos ta situace není o mnoho lepší, proto bych vás poprosil, abyste ty roušky a respirátory používali co možná nejvíce během tohoto večera. Samozřejmě povinné jsou potom v sále úplně, tak tam prosím je mějte nasazené určitě. Ten dnešní večer je výjimečný také další věcí, a to tím, že po poměrně dlouhé období, kdy řekněme vládní představitelé neslavili veřejně spolu s námi nebo i jinak ten Den svobody a demokracie 17. listopad, tak letos se po volbách v České republice ta situace změnila a nám dělá velkou radost, že mezi námi můžeme přivítat několik, řekl bych, aspirantů na budoucí ministry, protože vláda ještě ustanovena není. Takže díky, že jste tady a že slavíte tento den společně s námi. V tuto chvíli už bych rád předal slovo Mikulášovi Kroupovi, řediteli Postbellum a zakladateli paměti národa, a Honzovi Dobrovskému, předsedovi kolegia paměti národa. Milé dámy, vážení pánové, děkuju moc, že jste tady. Je to pro nás opravdu velmi důležité. Prožíváme starosti, blíží se jistě velmi těžké chvíle této společnosti, která se přece jenom rozhádává, prožíváme starosti ekonomické, samozřejmě provází nás ona krize s tím virem, který se objevil nejdříve v komunistické Číně, která nám to bohužel zatloukla. Možná jsme mohli být připravenější, kdyby byl svět trošičku víc otevřenější a trošičku víc byl ochoten se na takové věci připravovat. Dámy a pánové, my z paměti národa prožíváme starosti a jsou dvojího druhu. Ta první starost je, že nám odchází druhoválečná generace. Lidé, kteří za nás nasazovali své životy na frontách druhé světové války, v domácím odboji, kteří opravdu trpěli a vzdorovali neuvěřitelnému zlu. Odchází samozřejmě i ta generace, která se po válce statečně postavila novému rudé totalitě, komunistům. Mnozí z nich končili na dlouhá léta v kriminálech. Mnozí prokázali při této zkoušce neobyčejnou a nesmírně pro nás zavazující, inspirující odvahu. S těmito lidmi natáčíme, dokumentujeme jejich příběhy za těch 20 let. Tento rok opravdu si paměť národa připomíná kulaté výročí. Jsme vyspovídali přes 13 000 pamětníků. Stali jsme se tak třetí největší dokumentaristickou sbírkou příběhu na světě. Před námi je slavná sbírka, kterou založil v roce 1994 slavný hollywoodský režisér Spielberg. Jistě znáte Shoah Foundation s 55 tisíci pamětníky, kteří vzpomínají především na zkušenost z koncentračních táborů z druhé světové války.
Druhá sbírka největší na světě je Washingtonská sbírka, Washingtonského muzea holokaustu. Paměť národa, Memory of the Nation, je tedy třetí nejrozsáhlejší a nejvíc nejpestřejší na světě. My skutečně sbíráme vzpomínky na období jak druhé světové války, tak období komunismu ze všech možných úhlů pohledu. Chtěl bych říci, že naší práci i přes všechny tyto starosti, které se bohužel před námi objevují, nezastavíme. Chceme dokončit práci právě s těmi svědectvími nejstarší generace. Bohužel je nám jasné, že se nedostaneme ke všem včas. Druhá starost a veliká prosba je, že bychom si strašně moc přáli vybudovat v této zemi, v každém krajském městě, místo, kde budeme tyto příběhy vyprávět. Říkáme těm místům instituty paměti národa. Myslím, že není správné si představovat naše instituty jako vitrínové muzea. Chceme používat moderní technologie, různé projekce. Prostě umíme vyprávět příběhy dramaticky a jazykem, kterému rozumí i dospívající. Ti, kteří teda už se narodí do té internetové doby. Takže moje prosba je, nechte otevřené dveře, my na ně budeme klepat a prosit o vaši podporu a pomoc při realizaci těchto projektů. Ještě bych podotkl velké poděkování vám všem, kteří opravdu nám pomáháte i v těchto chvílích. Všichni, co tady jste, tak jste nám blízcí. Vy všichni nesete s námi tu zodpovědnost a také tu radost toho, co se nám za těch 20 let povedlo. Hezký večer. Dámy a pánové, já se omlouvám, vidíte, že nemám zapnuté sako a to je proto, že nejsem nezdvořilý, ale protože jsem za ten rok toho covidu stloustnul. Tak se omlouvám. A nejsem v tom sám, děkuju. Něco se stalo ve společnosti. Parlamentní volby nás přivedly do nějaké naděje. Vzpomeňte si, jak jsme tady stáli v roce 2015. A já jsem tady z tohohle místa do tohoto mikrofonu říkal, že se nacházíme v okamžiku politického dna. Tehdy byl prezident republiky na pódiu vedle člověka, který je bez pochyby možného označit za rasistu. A my jsme se na to dívali všichni v němém úžasu a nemohli jsme ani protestovat. Myslím, z tohohle hlediska jsme teď v jiné situaci a já jsem za to moc rád. Vidím tady spoustu známých tváří lidí, kteří sem chodí každý rok pravidelně a my jsme to dno za tu dobu prorazili několikrát. Budiš vyslyšena moje touha proto, aby se ta naděje nezmařila. Ta nová politická reprezentace to vůbec nebude mít jednoduchý. Myslím, že vstupuje do velice rozbouřených vod. A to nejenom u nás v Čechách, ale i na Slovensku a v zemích Vyšegrádu a v celé Evropě. Možná, že nás čekají riskantní zážitky i někde jinde na světě, kdo ví. Proto jsem tak rád, že se věnujeme tomu sbírání paměti, protože se mi zdá, že paměť je jedna z mála věcí, která může být takovou vakcínou proti opakování některých historických omylů. Určitě jste si všimli, že tento týden se rozpoutala taková diskuze o tom, jestli má smysl slavit 17. listopad, což je tento den. Mě to nejdřív rozlobilo, protože jsem se šmahem ocitl v kategorii páprda. Mladí tomu říkají boomer. Já jsem říkal, kdybych se choval stejně neurvale a hulvácky, jako oni, musel bych říkat spratečci. Ale ne, vzal jsem to vážně. Oni vlastně nesouhlasí s kýčem. A já myslím, že to je docela vážná věc. My se opravdu musíme zamyslet nad tím, jak ty příběhy přiblížit lidem, kteří nic takového nezažili a nedovedou si to představit, že jejich současnost
je zařízená osudy těch, kteří museli projevit nějakou odvahu a statečnost. A už ten osud sám byl nositelem nějakého odkazu. No tak dobrá, tomu se prosím věnujme. Myslím, že to je pro naši budoucnost důležitý. A já mám takovou tendenci být patetický, jo? Tak jsem si říkal, že letos nebudu, takže budu. Já myslím, že je trochu zvláštní, že děláme, mnozí z nás tady určitě na to myslí, ale myslím společensky, že si nevíme trochu rady s tím, co se děje v Bělorusku. Ta věc je nepopsatelná hrůza. Je to Putinova laboratoř na znovu zavedení stalinismu. Já myslím, že s tím můžeme bojovat, takže na to budeme myslet. Je to vážná věc. A stejně tak před několika dny v Praze byl kongres Ujgurů. Prosím pěkně, kdo z politiků v této zemi ten kongres navštívil? Kdo zdůraznil, jak důležité je to téma? Historik mě možná opraví, ale já si vzpomínám na to, že jsem četl, že ve válečné Evropě bylo těžké představit si, že jsou pravdivé informace o německých koncentračních táborech, kde se vraždí masově lidé. A my dostáváme informace o tom, že v Číně jsou koncentráky pro miliony lidí a že jsou ti lidé vyhlazováni sterilizací jejich žen. Myslíme na ně, prosím. Děkuji vám. Děkuji Janu Dobrovskému, Mikuláši Kroupovi. Pozbelum funguje 20 let, jak tady říkal Mikuláš, v České republice, 10 let ale funguje také na Slovensku. Naši kolegové tam odvádějí skvělou práci a za těch 10 let jsme tady na tom udílení cen paměti národa, což je společný projekt slovenského i českého Pozbelum, neměli představitele ze Slovenska, myslím tím vládního představitele ze Slovenska. A o to větší je naše radost, že letos můžeme mezi námi přivítat ministra zahraničních věcí Slovenské republiky, pana Ivana Korčoka. Prosím. Dobrý večer vám všetkým, vážení laureáti ceny paměti národa, vážený pán predseda Senátu, cení hostia, excelencie, dámy a páni. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste ma pozvali dnes večer, veľmi si to vážim. Keď mi to pred nejakým časom Peter Pudil povedal, či by som prišiel, tak som povedal, bude mi veľkou cťou a keď vás tu všetkých vidím, tak cítim to presne tak. Mám istú dilemu po tom, čo prehovoril pán Dobrovský a pán Kroupa, lebo ma to zvádza povedať v túto chvíľu pár slov mimo nejakého oficiálneho prejavu. Zvádza ma k tomu chvíľa, ktorá je dnes a ktorá je výnimočná. Zvádza ma táto atmosféra, zvádzate ma všetci vy, lebo asi by som nehovorila emócia. Ale pokúsim sa tomu odolať a chcem vám povedať niečo, čo považujem za dôležité a preto sa budem držať prejavu. O to viac, že to nie je prejav, ktorý mi písali moji spolupracovníci, ale ktorý som si písal sám, pretože veľmi často to robím tak, že čo mi napíšu iní, tak to dám potom nabok. Tak preto dovolte a strávte pár minút so mnou, aby som vám povedal to, čo dnešný deň považujem za dôležité. To prvé je, chcem sa vám poďakovať za niečo, čo znie možno naozaj banálne, ale keby nebolo 17. novembra, tak tu nemôžem stať ako minister reprezentujúci vládu demokratickej krajiny a ešte viac si uvedomujem to, že nemohol by som tu stať, keby ste tu neboli mnohí z vás, ktorí zohrali kľúčovú úlohu 17. novembra
a v nasledujúcich dňoch v roku 1989. Chcem povedať, že keby ste tu neboli mnohí z vás, tak mnohé udalosti pred 32 rokmi by prebehli pravdepodobne inak a nebola by to ani prvá, ani posledná revolúcia vo svete, ktorá by skončila inak, ako sama chcela, ani ako nežná, ani ako revolúcia. Existuje veľa múdrych slov, veľkých osobností o tom, aké dôležité je uchovávať pamäť. A rovnako poznáme inšpiratívne výroky o tom, že pamäť, nepamäť. Svoj zápas o demokraciu si musí zviesť každá jedna generácia. Nejde však v úvodzovkách len o slobodu a demokraciu. V minulom 20. storočí to vyzeralo tak, že každá generácia si bude možno musieť vytrpieť aj svoju vlastnú vojnu, čomu sa našťastie podarilo predísť aj vďaka pamäti na druhú svetovú vojnu. Keď sme však prekročili prach nového 21. storočia, ako by sme znovu prestávali byť citliví k tomu, čo k tým dvom strašným vojnám 20. storočí viedlo. Ľudská pamäť aj u nás v Európe akoby bledne. Osobitne v novom rytme politiky, ktorá sa odohráva v 24-hodinových sekvenciách, okrem iného práve s cieľom pamäť a najmä politické súvislosti vytesňovať. Kalkulovať so stratou pamäte, osobitne voliča, je dnes dôležitým politickým nástrojom. Prečo spomínam tieto pomerne triviálne skutočnosti? Lebo sa nám pred očami odohráva jeden unikátny historický paradox. Ešte nikdy v dejinách ľudstva nebolo také ľahké, rýchle a lacné odozdať skúsenosť, príbeh či pamäťovú stopu 100 000 a miliónom ľudí. Ale ešte nikdy za posledných 100 rokov západnej civilizácie nebolo tak ťažké prebrodiť sa k pravde, k poznaniu a uchovaniu autentickej pamäte. V dobe, keď bežný človek najmenej 3-krát za deň zaručene narazí na falošný príbeh, vykalkulovanú dezinformáciu alebo dobre zacielený booster zlej emócie. Naša história je históriou našich príbehov a preto je vaša misia po zbelum a pamäti národa neoceniteľná a nenahraditeľná. Nie tie neosobné iCloudy zaplnené vetešou, ale tie ozajstné archívy plné života sú dnes a v budúcnosti ešte viac budú neoceniteľným prameňom poznania pre budúce generácie. Dámy a páni, asi si kladieme spoločne otázku, aký je teda príbeh dnešného dňa, 32 rokov po 17.11.1989. 30 ročia sme hovorili a utvrdzujeme sa, že je to úspešný príbeh a je to pravda. Nikdy v dejinách si naše dva národy neužívali toľko slobody, bezpečia a prosperity ako v tomto čase. No a postupne snad začíname ešte viac rozumieť slávnemu výroku prezidenta Reagana o tom, že sloboda má trvanlivosť asi tak jednu generáciu. Že to teda nie je trvalé dedičstvo, ale ju musíme ochraniť a vybojovať ju musí každá generácia odznova. Vidím to tak, že v roku 1989 sme získali slobodu a založili pravidlá demokracie a po viac ako 30 rokoch znovu politicky zápasíme a rozhodujeme o tom, akým obsahom našu slobodu a demokraciu naplníme. Akokoľvek. Akokoľvek by sme si to chceli uľahčiť, nahradiť, obísť, dnes nejde o nič menšie, ako o spôsob vládnutia a spravovania spoločnosti. Ide o to, či udržíme a obnovíme dôveru v taký spôsob vlády, v ktorom rôzne politické prúdy dokážu slobodne diskutovať, viesť dialog a demokratickú súťaž, a tak sa vysporiadovať s problémami a protirečeniami spoločnosti. Alebo, či príjmeme názory o tom, že liberálna demokracia ako spôsob vládnutia, nie ako politický prúd a priestor pre demokratickú súťaž je mŕtva. A že ju treba nahradiť nejakým iným modelom, čo je dnes vlna, ktorá sa pokúša zaplaviť Západ a ktorá má pozoruhodnú, integrovanú podobu aj fašistov, aj anarchistov, aj extrémnych nacionalistov, aj národných socialistov, aj pragmatikov, bez zábran, bez hodnot, ale aj bez škrupulí. Pritom sa nedá prepočuť, dámy a páni, že toto volanie po potrebe odpútať sa od ponovembrového spôsobu vládnutia silne aj v našom stredoeurópskom priestore.
Áno, ide o to, či dovolíme, aby náš región Strednej Európy bol vnímaný ako priestor, kde sa nejaká takáto osobitná, zmutovaná alternatíva demokracie rodí alebo dokonca udomácni, v ktorej sa ten správny demokrat posudzuje podľa toho, ako silno, ako nahlas a ako často demonstruje svoju oddanosť novej podobe národno-kresťanského princípu, ktorý je povýšený nad princíp občiansky a posudzuje sa podľa toho, s akou vehemenciou pohrda tzv. Západným, rozumej dekadentným spôsobom života. Dámy a páni, je skvelé, keď Česko a Slovensko ako dva samostatné štáty dnešný sviatok, pripomínajúci najdôležitejší moment našej histórie, slavia spolu. Je pre mňa veľká čest byť tu s vami v Prahe a hovoriť k vám tu na podujatí pamäti národa a mať pritom, dovolte mi aj to poznamenať paralelne, záštitu nad predstavením Milada Horákova, ktorého malú chvíľu začína v obecním domie. O to silnejšie si zároveň uvedomujem, že teraz je ten moment, keď sa odkaz nášho novembra 1989 tu v Strednej Európe dostáva do veľmi naliehavého kontextu. Práve z tohto dôvodu chcem na záver využiť túto príležitosť a pozvať vás a vašich politických predstaviteľov, aby sme dnes my, Česi a Slováci, tu v našom geografickom priestore dokázali, že sloboda a demokracia, občiansky princíp, ľudské práva, skrátka všetko to, o čo išlo v roku 1989, sú hodnoty, o ktoré sa treba zas a znovu usilovať. Z môjho pohľadu nie je sporu, že nám pri tom pomôže aj uchovanie pamäte. A za túto misiu ďakujem vám všetkým, ktorí ste jej súčasťou. Ďakujem veľmi pekne. Moc děkujeme panu ministrovi Ivanu Korčokovi za jeho slova. Pozbelům za ty dva roky, kdy jsme se tady nemohli sejít, tak v něm se odehrály některé novinky. Stále dokumentujeme, vyprávíme a vzděláváme. Novinkou naší činnosti je také, že pomáháme. Pomáháme pamětníkům, lidem, kteří se postavili totalitním režimům v období covidu, ale i po něm. Nabízíme jim pomocnou ruku s nákupy, očkováním, vymýšlíme pro ně různé akce. Ale to všechno říkám proto, že chci říct, že v té sekci Vyprávíme přibyl mezi všechny ty rozhlasové a televizní dokumenty, mezi knížky a výstavy, nový projekt, podcast Paměti národa, který dělá Jan Dobrovský a Jindřich Šídlo. Pokud jste ho ještě neslyšeli, tak určitě si ho najděte ve svých podcastových aplikacích a věnujte zvláštní pozornost předchozímu dílu nebo předminulému dílu, který byl o tom, proč je dobré a důležité mít Senát. Mě je velkou ctí, že můžu mezi námi přivítat předsedu této skvělé instituce a důležité předsedu Senátu parlamentu České republiky Miloše Vystrčila. Dobrý den, dámy a pánové, já si klidně zapnu sako. Vážené dámy, vážení pánové, vaše excelence, pane ministře, budoucí ministři jsou teda i ústavní činitelé, kteří nechtějí a nebudou ministry. Třeba první místopředseda Senátu Jiří Růžička. Já chci velmi poděkovat za pozvání a chci říct, že jsem velmi rád, že máme Pozbelům a že máme projekt Paměť národa a zejména je vidět, jak je to důležité v okamžiku, když se podíváme na východ, třeba do Ruska, kde generální prokuratura dala návrh na zrušení společností soustředěných pod názvem Memorial. A jsem velmi rád, že český parlament na to reaguje a že jsme již
poslali otevřený dopis, pod kterým, věřím, bude podepsána většina senátorů a senátorek a věřím, že i poslanců a poslankyň, abychom řekli, že paměť kteréhokoliv národa se má uchovávat a že je její uchovávání jakousi očistou a zároveň i zásadní podmínkou pro to, abychom v budoucnu mohli žít i ve svobodě a v demokratické společnosti. A kde chtějí paměť zničit, historickou paměť zničit, tak nechtějí žít ve svobodě a v demokratické společnosti. A proto chci Postbellum a všem, kteří podporují Postbellum a projekt Paměť národa, velmi za to poděkovat, že tak činí. Druhá věc, kterou chci říct, je, že vždycky ta naše historie, o které mluvíme, co se tam všechno dělo a jak to bude všechno zlé, k tomu se ještě potom, pane Mikuláši Kroupo, vrátím, je nakonec o konkrétních příbězích, o konkrétních lidech a o konkrétních utrpeních. A ty si musíme připomínat, aby jsme pochopili, co se dělo, protože pokud budeme mluvit obecně, tak to naše hlavy ani naše srdce nezasáhne. A proto je dobře, že vy z těch bezejmenných děláte lidi se jmény a s konkrétními příběhy. Je tady paní Milena Blatná, která již byla pojmenována a ten její příběh byl tuším v roce 2018 v paměti národa zveřejněn a oceněn. Rovněž tak je škoda, že to nemůže být paní Stybicová nebo paní Hrcová, ale je tady Jiří Lukšíček, je tady František Vacula. To jsou ti lidé, kteří jsou nositeli konkrétních příběhů, kteří dokázali svoji osobní statečností tím, jak se chovali, jak působili na okolí, jak čelili tomu utrpení, kterému byli vystaveni oni i jejich rodiny, příkladem pro ten dnešek a pro tu budoucnost. Pan Mikuláš Kroupa, omlouvám se za to, ale musím to říct. Tady říkal, že doba bude nebo je zlá. Svatý Augustinus řekl, my jsme doba. Jací jsme my, taková je doba. Jestli je doba zlá, tak my jsme zlí. My jsme selhali. To znamená, jaká bude doba, bude taková, jací budeme my. Protože máme svobodu a demokracii. Takže prosím pěkně, tak bychom k tomu měli přistoupit a takhle bychom tu budoucnost měli zkusit řešit. Jestli přistoupíme na to, že doba bude zlá, tak jsme něco udělali špatně. A teď, co říct na závěr? Na závěr teda řeknu, že si myslím, že doba nebude zlá. A nebude... A pane Kroupo, pane Dobrovský, nebude zlá také díky tomu, že máme Postbellum. Díky vám. Děkuju. Děkuju za povzbudivá slova pana předsedy. A na úplný závěr tady toho, těch našich projevů bych pozval člověka, s kterým se známe dlouho, který podporoval naši činnost ve svém městě, ještě v pozici starostaj. Bylo to město Kolín a proto bych teď mezi námi rád přivítal Víta Rakušana, poslance parlamentu České republiky a doufejme i brzkého vicepremiéra vlády České republiky. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem si celou dobu říkal jenom nemluvit po Vystrčilovi. Ale stalo se, ten projev byl fantastický, jak to bývá obvykle u pana předsedy Senátu. Já bych chtěl na začátek také děkovat. Chtěl bych poděkovat všem laureátkám a laureátům za jejich statečnost, za jejich životy, které jsou příkladné.
Chtěl bych poděkovat Postbellum, chtěl bych poděkovat Paměti národa za to, že nám tu paměť uchovávají, že nám ji obnovují, protože totalita se nevyznačuje jenom tím, že vraždí. A já proto mám právě ten kolínský příklad. My jsme měli přes 2000 kolínských židů, kteří museli opustit v transportech své město a většina z nich se do našeho města nevrátila. Vrátilo se jich několik málo desítek. To byla totalita, která vraždila. To byla ta nacistická totalita. Mimochodem rodina Jana Dobrovského, jeho tatínka Luboše Dobrovského, o tom ví své a byla to rodina, která historii našeho města také psala. Ale potom přišla druhá totalita. A co udělala? Tahle totalita vymazávala paměť. V té krásné kolínské synagoze byl sklad transparentů. Těch na 1. máj a na Velkou říjnovou socialistickou revoluci. Pokud jste potkávali kolíňáky a ptali jste se jich, my máme tu synagogu schovanou za barokní fasádou, ptali jste se kolíňáku, kde je synagoga, nikdo vám to nebyl schopen odpovědět. Vymazali paměť. Paměť na etnikum, které žilo v Kolíně spolu s námi od 14. století. To město bylo založeno ve 13. století. Byli to naši sousedé. A najednou tam byla díra. A to je úplně stejný hřích, vymazat je, vymazat stopy. A tohle všechno se snaží Postbellum a Paměť národa právě napravit. Snaží se obnovovat na zemi stopy těch lidí, kteří prošli tím naším prostorem, tou naší zemí, která je malá, sdíleli ten prostor, dýchali stejný vzduch, bydleli ve stejných městech, chodili po stejných ulicích. A Paměť národa nám všem vrací paměť. Moje další ocenění tohohle projektu je i ryze osobní učitelské. Já jsem učil dějepis na gymnáziu. A nic není lepšího a inspirativnějšího pro tu mladou generaci, abychom se vyhli tomu kýči, o kterém mluvil Honza Dobrovský, než osobní příběhy, než příběhy lidí, kteří bydleli ve stejném městě jako oni a oni si umí ti mladí lidé představit ty ulice, umí se představit, kudy chodili, kam chodili, jaká byla strašná tragédie, když to město za nějakých pohnutých okolností museli opouštět. Tohle je všechno paměť a pokud tu paměť nebudeme mít, tak je s námi něco špatně. A já v té depresi, v těch posledních letech, té politické depresi, jsem si právě říkal, jestli to není tím, že tu paměť pomalu ztrácíme, že mladí lidé se neorientují v těch moderních dějinách a že v tomhle jsme fatálně selhali. Ale najednou se objevili právě ti mladí lidé, kteří tentokrát přišli k volbám a ten optimismus jsme vrátili, protože právě jejich účast, především jejich účast, zvýšená účast v těch volbách, znamenala takovou změnu, s kterou jsme možná těsně před volbami ani nepočítali. A teď k tomu dalšímu, k čemu jsme tady byli trošku i vyzýváni. Nesklamat ty naděje. No my přicházíme v obrovsky těžké době a dneska na národní třídě, když mě lidé zdravili a tleskali, tak jsem říkal, já si toho budu ještě víc vážit za rok. A možná za dva a za tři a za čtyři. Já bych byl moc rád, kdyby jsme my vás nesklamali. Ale zároveň bych vás moc požádal o to, abyste si byli vědomi toho, v jak těžké době ta nová vláda ze všech možných úhlů pohledu přichází. A zároveň vás požádat o podporu i v těch těžkých časech, i v těch krocích, které ta vláda bude muset dělat a ne vždycky budou jednoduché a rozhodně ne vždycky budou populární. To je moje velká prosba na vás, protože vy jako demokrati musíte chápat, že když se vracíme na nějakou trajektorii, nejenom ekonomického, ale společenského růstu, nějaké obnovy, tak je to bolestivé a mnohdy náročné. A já vůbec nejsem škodolibý člověk, ale řeknu vám jednu věc. To, když jsem viděl komunistické poslance vyklízet jejich poslanecké kanceláře, tak jsem na chvíli spočinul, pozoroval a byl šťastný. Dámy a pánové, krásný večer. Bylo nás jistě více šťastných v tento okamžik. Mikuláš Kroupa chtěl, aby tady mohli mít možnost promluvit ještě další, ale my jsme si nakonec i spolu s Mikujem řekli, ne, dáme prostor pro to, abyste se mohli bavit mezi sebou, dát si skleničku. Máme zhruba 3/4 hodiny na to, abychom potom museli odejít do sálu, kde od 20 hodin začne to udílení cen Paměti národa. Dámy a pánové,
užijte si večer a těším se, že zase příští rok se tady sejdeme na setkání kolegy a paměti národa. Děkuju.